Obrazy a kresby inspirované přírodou z různých koutů naší planety vystavuje v těchto dnech v Chodovské městské galerii vintířovský malíř a kreslíř Jiří Vavřička. Amatérský výtvarník se obrazům začal věnovat v posledních letech. Maluju rok a půl, v květnu to vlastně budou 2 roky, co jsem začal malovat. A začal jsem malovat, protože jsem šel do důchodu. V seniorském věku je dobrý něco dělat, nějakého koníčka, jak jsem začal malovat. Malování ho lákalo už od dětství, na které malíř vzpomíná s úsměvem. Byl to můj sen jako od mala. Vždycky jsem dostal pár pohlavků za to třeba ve škole, že se maloval po sešitech, na čtvrtky a tak různě, že jo. To si člověk vždycky všechno pomaloval. Jiří Vavřička používá řadu technik i materiálů. Tak vodovkama, tuškou, suchou křídou, akrylem a olejem. Na plátno, na desky sololitový. Inspiraci pro svá díla čerpá z mnoha zdrojů. Tak něco je fantazie, něco je z přírody, něco z televize, co člověk vidí. Jako třeba když koukáte na ty slony tady z Afriky, tak to je na to, jak tam zastřelili ty pytláci toho s tou helikoptérou, co tam lítal, co chrání zvířata. To lovili ty slony kvůli klům. Tak kvůli tomu jsem ten obrázek namaloval, to byla ta moje inspirace. V Chodově vystavuje malíř už podruhé. Jeho díla byla k vidění také v budově Karlovarského krajského úřadu, kde byla prezentována v rámci výtvarné soutěže pro seniory. Expozice s názvem Toulky Jiřího Vavřičky bude veřejnosti přístupná až do 26. ledna.